Pérez, Trojis Lebla, Huzar, Jakubis, Nagloku. Užívajme 187 a žije máme 46. Takže za chvíli zkusíme turnaje mužů a zkusíme turnaje žen. Takže dávajte pozor na stroj číslo 7 Milan Nať, Maďar Alejandre. Stroj číslo 8 Roško Peter, Paul Michal. Stroj číslo 9 Dudáš Milan, Horák Roman. Stroj číslo 10, Socha Michal, Jamnický Matej. Stroj číslo 11, Štrtel Pio.